Neustále porovnávat ceny? To si mohu ušetřit. Protože s DM se šetří snadno a to hned několikrát. Ukážeme vám jak. Lovit akční nabídky? To si mohu ušetřit. To nejlepší v životě trvá. Proto nakoupíte oblíbené produkty v DM vždy výhodně. Co to vlastně znamená? U nás nenajdete žádné krátkodobé slevové akce. Čekají na vás vždy dlouhodobé ceny, a to minimálně po dobu 4 měsíců. Po celé 4 měsíce se cena nezmění, nebo bude ještě výhodnější. Díky tomu je nakupování zábavné a vždy výhodné. Kompromisy? To si mohu ušetřit. S našimi DM značkami, protože to jsou produkty, které vám usnadní každý den, a to v nejlepší kvalitě a za nízké ceny. Tak si můžete dopřát všechny své oblíbené produkty, bez nutnosti se něčeho zříct. Prázdné bodové konto? To si mohu ušetřit. S DM Active Beauty je to snadné. Za každých 25 korun nákupu se vaše zákaznické konto navýší o 1 bod. Díky mnoha extra bodovým aktivitám můžete sbírat body výrazně rychleji a při dalším nákupu proměnit ve slevu na nákup. Ztratit přehled? To si mohu ušetřit. V aplikaci Moje DM naleznete všechny výhody pohromadě. S tou máte v ruce nejen mnoho skvělých služeb, ale i všechny DM e-kupóny přehledně na jednom místě. Můžete připojit své konto věrnostního programu Active Beauty a využívat všechny výhody přímo v aplikaci. Tak dostanete z nákupu vždy to nejlepší. Jednoduše.